Zdravíčko, já jsem Peklim a vítám vás u dalšího dílu ze série modovaného Minecraftu z modpacku Feed the Beast Infinity Evolved v expert modu ze serveru FTB Mania. V minulém díle jsem začal kopat tuhle díru zhruba 100x100 kostek, zhruba 7x7 čanků. A to proto, že jsem chtěl včelí úly speciální, myslím, že z Magic Beast to jsou. A zadařilo se. Taky jsme v tom minulém díle zrychlovali Ender Quarry a ukazoval jsem změnu biomu pomocí Silverwoodu a nody v nich. Takže šupky domů. A když se podíváme do systému, do skladu a dáme si hive, tedy úl, tak se mi podařilo z toho dostat třikrát Deep Hive a jeden Oblivion Hive. Tady mám hive v Neji, tady vůbec tyhle ty právě Magic Beast úly nejsou. Takže já bych to zkusil rozkopnout, aspoň se podíváme, jak vypadají. Mají takové barvy, že oni se schválně, například tenhle se generuje mezi redstonama, takže je tam maskovaný a ten druhý nevím mezi čím, ale taky je tak nějak vymyšlený. Takže použijeme skopulátor, flákneme do úlu, mám Attune Ignoble, ojej. Takže Attune včely, ty jsem chtěl. Doufejme, že ještě tam budou Ignoble, Ignoble, aha, tak to bude trošku chtít z Gendastry popracovat. A ta je pristine, super, tak mám jednu pristinku a dvě IG Noble. A zkusím rozkopnout teda i ten druhý druh, Oblivionový. Ten vypadá jako, že by v Endu mohl zapadnout, ale nemám ho z Endu, mám ho z magického, z Magic Forestu. Jo, Enderperly a tak, to vypadá, že tam bude Oblivion Princess, Pristinová. Cool. Takže mám včely pro další výzkumy. Já si je tu hodím do včelí oblasti, do beden. S těmi pak chci pracovat tam craftu. Dám si je třeba sem. Takže tady jsou to všechny včely, asi jo. Tož tak. A z drobných prací bych si udělal, zbavím se tady těch pár věcí, Forgotten a Mundane. A z drobných věcí, než se pustíme do magie, doufám dneska, tak bych si chtěl udělat Exchanger. Rezonantní. Což je zařízení, které umí vyměňovat kostky přímo, aniž by je vykopalo. Když bych to takhle optimisticky, tak to nemá ani. To je totiž. Je to Tesseract normální, už funkční. Já bych Tesseract měl mít. Takže ten bych měl a chybí mi k tomu tady dolů ten Resonant Flux Kapacitor. A to bude trošku pakárna, protože ten je přes všechny postupně. Takže a teď by mi to mohlo, akorát on zase nezná ten Tesseract. Takže pojď sem, Tesseracte, a mám Resonant Exchanger. Super. Tak, obětoval jsem Tesseract. A tady mám někde Glowstone, který jsem si vyčizloval. Pro ty, kdo neznají Chisel, tak Chisel je to mod přímo, Chisel se jmenuje. Vyrobíte si Chisel jako nástroj, tedy dláto. Vyrábí se jednoduše, iron na stick. A když vezmu stick a kliknu s ním pravým, tak můžu vzít například kostku Glowstoneu, takovou, a on mi nabídne, co všechno s ní umí udělat. Dekoračně většinou je to o dekoraci tyhle bloky. Takže můžete si prostě předělat, cobblestone se dá přečíslovat, torčky se dají přečíslovat, sklo, kde co. Takže já jsem vzal glowstone a předělal jsem si ho na tuhle tu verzi pomocí čizlu. Taky se s tím čizlem dá přímo měnit, například tu mám dřevo, čím se to levou, jo. Se dá procházet všemi druhy, které nabízí, buď bych to dřevo mohl vykopat,
a předělat na tyhle ty tvary, anebo takhle můžu přímo ve světě měnit, jo, procházet všechny ty varianty. Ale já mám teďka teda Resonant Exchanger tady schovaný, takže si to musím jenom, tohle si dám takhle. A já jsem si to dělal proto, že jsem si tu chtěl trošku aspoň tady tu výstavku nějak vyhezkat. A pracuje se s tím tak, že se nejprve označí kostka, kterou se mají věci nahrazovat. A teď nevím jak. Myslím si, že se shiftem, pak je tam takový zelený okraj kolem a pravým. Jo, tam jak je vlevo nahoře, je tam jetpack a tam je vidět zatím, kdyby tam nebyl ten jetpack, tak je tam vidět ta kostka, která je vlastně zvolená. A teďka můžu označovat, případně ještě tam, kde to nemám asi nadefinované, co? Page out, page down, měnit velikost, kterou to najednou mění. Teď to budu měnit po jedné kostce, ale nevadí. Aha, takže po více kostkách dokonce. Jo, ale evidentně ty přidělané věci nezvládne. To jsem si myslel, že se podaří vyměnit přímo pod těmi věcmi. No což, tak ještě tohle změníme, tohle změníme, tohle změníme. Tady to odpadne a já nebudu vědět, co kam patří. Takže ještě, takže že bych to měl nadefinované, nemám page down, takže ještě se podíváme. Ne. Podíváme se do nastavení. A to je z nějakého snad open bloku. Z čeho je to věc? Z Endertechu. Aha. Takže options control, teoreticky Endertech, decrease, increase, ano, takže decrease je snížení a increase je zvýšení, to je page up, page down. Takže teďka můžu zmenšovat oblast, se kterou to pracuje, anebo zvětšovat. Vždycky to nahrazuje ten typ bloku, na který ukážu, takže když mám teď nastavenou, mám nastavenou obrovskou oblast. A v rámci téhle oblasti, když já ukážu na stone, tak on vlastně všechen stone v té oblasti nahradí za ten jiný blok. Když ukážu na trávu, tak nahradí všechnu trávu v té oblasti. Když tady ukážu na tohle, tak jenom vlastně tyhle bloky vymění. Vždycky ty, na které ukazujete v rámci té velké oblasti, kterou si nastavíte. Takže já si to budu chtít zmenšit na jednotku a budu hold vyměňovat po jednom a vracet to tam zase všechno, aby věděl, co kde bylo. Zrovna bílá na bílou, ale jo. Takže tady si to poměním. Vyměnil jsem tedy pozadí na mé výstavce. Žádný skvělý design nečekejte zatím ještě, ani později ostatně. Ale tohle není něco, co bych myslel si, že je nějaký skvělý design, nebojte. A když už mám teda vyměňovač, tak už to půjde snadněji někde dělat pořádek v takovýchto zdech, které jsou každý pes jiná ves, takže to se pak dá pomocí toho Exchangeru hezky poměnit. Ale pojďme tedy se podívat na pokroky v magii nějaké udělat. Já bych si udělal Witch Oven, jsme minule na tom nějak tak pohořeli, pokud vím. A Witch Oven tady není vidět, takže dáme jenom Oven a on je tady černý schovaný. Witch's Oven. Budu potřebovat tyhle věci. Kdybych si je chtěl takhle, jo, tak mám blízko. Tohle to se dělá, to zvládnu dokonce. Fire Crystal Cluster. Takže takhle. Tyhle jsme si dělali minule, arkanové stone bloky. Ty se dělají, dokonce se dají přečíslovat zase na různé ty na dekorační varianty. Ale tady jsme je dělali pomocí, vyžadoval to aspekty a musel se složit Living Rock a tak dále. Takže to máme a chybí mi tam jenom ta prostřední věc, o kterou jsem teďka přišel v Neji. A to je Alchemical Furnace. Na to budu potřebovat zase Arcane bloky, budu potřebovat Crucible Furnace a budu potřebovat aspekty. A k tomu Exchangeru ještě, on má energii, musí se nabíjet, momentálně tam je jo, 10 milionů, jo, 10 milionů. A dělá to, jednak se vybíjí tím používáním, musí se dobíjet a ty bloky nezmotňuje z ničeho, musíme mít u sebe a on opravdu provádí výměnu, takže to na co kliknu, ten blok dostanu do inventáře a do té stěny se vsadí z mého inventáře ten blok, který jsem si vybral. Takže když mi dojdou bloky v inventáři, tak už nemůžu dále měnit, je to prostě výměna.
Tak, nevím, ještě pak bych zkusil v nedru, jestli se s tím nedají vlastně vyměnit orečka ve zdi, aniž by vybuchly. Možná by to šlo použít. Ale například sklo rozbíjí. Není siltač, aspoň pro sklo, když dám nahradit, aspoň tak se mi to chovalo v jiném modpeku, že když dám nahradit sklo tím exchangerem za něco jiného, tak to sklo vlastně se rozbije a nedostanu do inventáře nic. Takže nevím, záleží. A my jdeme tady. Jinak zjistil jsem, že ta hůlka, kterou mám od vesničanů, Iron Cape Profane Wand, má sebou nese jistá negativa. Zkrátka v některém z těch výzkumů mi bylo odhaleno, že tyhle právě kouzelné hůlky sebou nesou takzvaný, jak se tomu říká, je to totéž, jako když právě jdete do výzkumu, který má kolem sebe tohleto. Warp se to, myslím, jmenuje, říkám to dobře, snad jo. Jo, tohle je forbidden knowledge, v závorce minor, čili jakože slabá, řekněme. Když vyzkoumávám forbidden knowledge, zakázané vědění, tak ten výzkum a případně potom i první kraftění té věci mi přidají jakousi šílenost, řekněme, nebo nějaké poškození, které způsobuje pak, že mi buší srdce, zatmívá se mi před očima, dějí se různé negativní efekty a člověk s tím musí nějak jakoby opatrněji. Ale bohužel ty výzkumy jsou zajímavé, které jsou právě tyhlety taintové nebo warpové. A zároveň teda jsem si tam někde dočetl, že tahle hůlka taky dává warp, když se používá, takže už mi bušilo srdce a už mi bylo nevolno a tak dále. Ale zase není třeba se toho, podle toho, co jsem vygooglil, tak se tohodle efektu není třeba nějak extra bát. Ono postupně pak tam člověk i vynalezne vlastně výzkumy, které ukazují, jak se toho částečně zbavit a podobně. A navíc, když delší dobu neděláte nic toho poškozujícího, tak ono to pomalinku přestane. Až do chvíle, kdy zase uděláte něco takového poškozujícího, pak se vám to zase jakoby v plné síle, pokud se nepletu, vrátí. Ale dá se to jakoby zase, jo, počkat delší dobu a ono to přestane. Tak. Takže si budu chtít dělat jinou hůlku. Tuhle si nechám jenom na věci, na které budu potřebovat 50 toho visu, toho ví. Ale ostatně tahle už je lehce vybitá, tak já bych sválně zkusil. Zkusíme ji nabít u mobtrapky. Aha, ona se dobíjí sama, helej. To bylo efektní. Takže tohle, ona je šikovná, dobíjecí. Aha. Sama se dobíjí, ale teda přináší to postižení, poškození. No dobrá, takže my budeme chtít, myslím si, že to byla Alchemical Furnace, co my chceme. To bylo přes oven a v ní bylo třeba Alchemical Furnace. Takže to tam nakopčím, všecko máme. Takže mám Alchemical Furnace. A zase poletím zpátky, abych si udělal teda tu pec vyčáckou. Tady to asi zapomnělo? Nezapomnělo, že? Super. Takže dáme to sem a máme Witch's Oven. Tak. K Witch's Oven ještě chceme lapače výparu. Fume Funnel. Teď nevím, jestli dva nebo tři. Dva určitě a třetí je možná jenom zrychlující, ale nezvyšující. Já bych si udělal tři, jestli mi to dovolíte. Já nebudu mít kyblíky a další srandy určitě. Takže nejdřív nějakou hromadu kyblíků. Táska. Asi stek ne, tolik asi nebudu mít těch plejtů. Ale pár bych si jich mohl dělat. Vlastně bloky mám, protože mám ty compacting drawery, jo, takže to je cool. A iron bary možná taky akorát. Aha, lava bucket. Já budu chtít tři. Nemám tam žádný lava bucket. Takže si vezmeme bucketa. Budu chtít tři. Raz, dva, tři. A uděláme to tak, že mám u sebe, jo, lávu. Takže tři kyblíky a raz, dva, tři. OK. Hodím je tam zpět. Třetí. Dřevo. Glowstone vrátím. Tak a všecko se mi to zase zrušilo. Já jsem chtěl dělat fume funnel.
Takže raz, dva, tři, super. A někde si to zapojím. Nejsem si jistý už, co to, jestli se tam pod tím se topí, nebo jak to vlastně bylo. Pokud se pod tím topí, tak si vezmeme ještě netherrack prozatím. Já to mám ve dřevě všecko, co? Takže to ještě bude, to bych si vzal ještě nějaký třeba aspoň hladký stone, abych to tam obložil případně. A teď nevím, jestli mám u sebe, mám zapalovač, křesadlo. Tak zkusíme nějak takto. Nevím. Já už jsem zapomněl teďka, jaký je ten záměr. Já mám večery a tady bude, jo, tohle ještě posunu níž, tady budou stromy a tady bude Blood Magic, že? Nebo večery má oltář, jo, večery potřebuje ty stromy. Ale tady to je dost vysoko, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady by se strom měl vzít, vlíst. Tak já to zkusím zatím dát tady. Takže vezmeme oven. Práskneme tady. Jo, v něm jsou věci. Jo, tam se topí přímo, aha. A obložíme ho funelama. Jeden se napojil, druhý se napojil a třetí jenom takový komínek. Aha, OK. Takže takhle to je zapojeno. A Witch's Oven pracuje tak, že se v ní topí nějaké, myslím, že saplingy se tam dávají a z nich ty výpary se zachytávají, dá se tam láhev a s nějakou pravděpodobností vznikne z těch výparů vlastně destilace výparů a vznikne nějaká, jo, vyčerácká, čarodějnická směska. Právě ty funely, tyhle dva, zvyšují pravděpodobnost, že vám to vznikne. Ono to prostě spálí třeba 10 saplingů a jenom z jednoho z nich vznikne ta látka, takže chcete co nejvyšší šanci, aby vám to, jo, co nejvyšší efektivitu. Proto ty dva funely, které zvyšují tu efektivitu, že se vám s větší šancí každý ten sapling promění. A tenhle ten funel, ten nezvyšuje šanci, ten jenom zrychluje ten proces. Oni tyhle dva taky zároveň i zrychlují, ale tenhle a zvyšují šanci, ale tenhle jenom zrychluje. Má to recepty v sobě. Takže budeme podle toho, co se tam dá. Oak sapling dělá Exhale of Horned One, Spruce sapling dělá Hint of Redbeard a je tu 37 různých věcí, které se tam dají teda destilovat, jak se dívám, dá se tam topit čímkoliv a budeme potřebovat clay jar, což je vypálený takovýto jar, jo, takže to je v poho. No a proč já to všechno chci, to určitě bude někde na cestě, my jsme chtěli původně ty spárky. Tak ať zase mám nějaké vodítko na cestě, řekněme tedy, že bych chtěl dominantní upgrade, což byl ten Imbued Slate, to je Blood Magic a případně tohle bych pod... Tak dobře, to byl Blood Magic a na oltář, jo, myslím, že na oltář jsem nějak zabředl do večery. Abych si postavil oltář Blood Magicu, aha, Alchemical Furnace ještě jednou budu vyrábět a oltáře z večery, aha, ano, a na ně potřebuju Rowan Wood jednak a taky tady tyhle ty exhaly. Takže budeme vymýšlet Rowanový sapling, to je strom Rowan a budu vyrábět tady ty. Takže exhale je z ouku, dobře, a ten druhý je z břízy. Takže ouk a břízu a ten clay jar. Takže takto. Stack 2, 3. A přepálit. Já jsem chtěl jenom dva, protože tady se vejdou dva, no nevadí. Raz, dva, tři. Už to tu frčí. Clay jar. Zajdu si namnožit břízy. Dlouhodobý projekt rozjet. Takže tady na ostrov. Vypni se. Šup. Zařadíme břízy do... A, to byl zrovna pech, co tam řval. On vždycky klade odpor, ale nakonec podlehne. Tak jo, lítají tu saplingy kolem. Takže já bych zařadil... Lítají tu vždycky, no, hafo. Saplingy do výsadby. Já tu pěstuju ouky na dvou místech, takže bych dal... Tady, že chci sapling a hodíme tam místo ouku je nejvíc, takže tam hodíme 19 březových saplingů. A tím pádem mi začnou chodit saplingy do systému a saplingové dřevo, teda březové saplingy a březové dřevo. Takže tady teďka bude ouk a tady budou břízy nebo opačně.
už jsem zvětšil množství toho pralesního dřeva a jeden sektor je ještě pro, abych měl dostatek gumy, plastu, tak jsou tam ty gumovníky, jinak postupně víceméně přecházím na ty jungle stromy. Jungle dřeva zatím myslím, že stíhám 982, přitom 984 steků je to plné, takže tady to v pohodě stíhá. A ouky jsou lehce poloprázdné, dobrý. Takže tady to běží. Takže dáme si tu stek lahviček, dáme si tu zatím stek ouků a dáme si tu zatím stek charcoalu. A proces běží a bude-li úspěšen, tak hned na poprvé máme exhale. Stekuje se to, radši to vyndám a uvidím. Jo, z druhého už nevzniklo nic. A z třetího taky ne, takže tady jsou vidět ty pravděpodobnosti, s jakýma to pracuje. Nevím, jestli to je stejně, mám druhou a stekujou se, super. Nevím, jestli je to stejně, že jeden charcoal vysmahne 8 saploňů, to vlastně za chvíli uvidíme asi. 64 minus 8, čili při 56, takže vypadá to, že dokonce ještě víc a ještě vzniká wood ash. Nebo to vyjde akorát? Ne, řekl bych, že to vydrží na víc než 8 saplingů. Co říkáte? 56 a ještě furt to je na ten jeden čárkou. Jo, takže to je možná právě, že to je i šetrnější díky těm funnelům, nevím. Dobrý, takže to je docela pozitivní, protože to znamená, že z toho birče bychom asi získali, já to teda vyndám, nechám přepálit jenom v rámci jednoho ouku a pak přepálíme v rámci jednoho charcoalu ještě ty birče a získám teda lahvičky, které se mi budou hodit. Ještě, tyjo, to má výdrž, už je konec. Tak, takže vyndáme, dáme tam silver a dám tam jeden charcoal. Funguje to, nezavazí tam někde něco zase kvůli stekování? Ne, vzniká dobře a vzniká wood ash stejně tak. Dobrý. Takže oltář alchemical překopčit a nemám právě ten, tam je ten crucible, že jo, jasně, takže si ho, stekuje se to, dobře, postavím si je dva, jeden druhý, vezmu si tady tu hůlku, čímž si opět neubylo s ní nic, pokud vím, na to samotné kastění není třeba, tady těch toho ví. Tak, takže mám jeden druhý, jeden už si tu postavím, protože ten se stejně bude používat. Dám si ho třeba zatím zde a tam bude třeba vyřešit asi dřevěné věci kolem, aby nehořely, protože pod ním se dělá oheň, ale to si vlastně můžu udělat nitr, jestli se nepletu. Takže to máme, tak co teď? Nahážeš mi to tam, super. Takže mám další alchemical furnace, kterou budu potřebovat. Už mám jenom 9 arcane v tom bloku, ale ty si umím vycraftit. Tak, takže to bychom měli. No, ovšem, že jo, attune stone, jo, to zvládnu. Mana diamond umím. Wiff of magic je opět rowen, takže podíváme se na ten rowen. K tomu bude třeba se dostat. On mi ho takhle neukáže, jak se vlastně k němu dostanu. Když si ho najdu tady, je to s normálním V, Rowan, takhle, ne, takže dvojité tam bylo, Rowan, jo, tu ho máme, nedá se, takže ono je to v knížce, pokud se nepletu. Tak to si tu zatím nechám, tady mám výzkumy ještě, které jsem nedoskoumal, takže se jdeme pro knížky, vyčerácké. A tu mám v knihovničce. Ještě níž, zde. Witchcraft, dáme to takhle. Tady je Herbology, to bude vončo. Void Bramble, já jsem to polistoval. Herbology, různé se používají. Belladonna, jo, tak to jsou kytky vlastně. Aha, a tu jsou, co dělají, k čemu jsou dobré. Mandrake a ty věci, co už jsem si dělal minule. Rowan Sapling. Můj ten Ash se jmenuje a tak dále. Takže zmutujte tento sapling z jiných plantů s pomocí Mutandis. Mutandis je, když
Ještě se podíváme, tady je Collecting Fumes, což je právě týká toho, co jsme teďka dělali, Witch's Oven, a je tu popsané, že když se tam smeltí jídlo nebo dřevo, tak je z toho foul fume a ty se dají z toho sbírat a když se tam saplingy vaří, nebo jak to říct, pečou, tak vzniká wood ash a taky může uvolnit plynnou esenci stromu. A tady teď jsou vypsané Oak dává Exhale of Hornet Wand, Birch dělá Breath of Goddess a tak dále. Seznam těch věcí, vlastně 3 stránky, jenom knížka jednoduchá. Tak a pak tu máme biomy, tam právě jsem nabyl podezření, že je nějaký způsob, jak měnit biomy v tom. A to je, myslím si, všechno. Takže my budeme chtít Mutandis. Ještě si vybavu, že někde jinde o tom bylo něco s tím Mutandisem, ale Collecting Fume, biomy, ještě jiné večery tu nemám, že? To je všechno. Aha, tak nevím, dobře. Mutandis. Mutandis je tohle. Dá se pak ještě dát nějaká lepší varianta Mutandis Extremis. Nám stačí Mutandis a to budu potřebovat Witch's Cauldron. A do něj hodit Mandrake, ten už naštěstí mám, Exile ten už taky naštěstí mám a vejce. Naštěstí jsem si do safarinetky chytil s lepicí. Takže to by mohlo jít taky. Takže teď budu chtít Witch's Cauldron a to možná nebude tak. Tu je tu. A co s ním? Holčiv, Tucraft. Anointing Paste on Cauldron. Ano, tohle jsem někde viděl. A nevím, kde, v nějaké knížce právě. Ne? Anointing Paste? Past? Ten tu není. To bylo v knížce. Je, bylo to v knížce a bylo to v knížce. A just to bylo v knížce, kterou nemám. Tady taky nevidím. Jo, já už vím, to bylo v knížce tam zpátky. Já ji mám na zdi. Toho taumaturgie. Tady mám na zdi ještě knížku. Jo, to bude vončo. No tak, sedni. A to je právě Witch's Brews, čili witchovské, jak to říct, guláše, nebo A Witch Cauldron is made by placing normal cauldron ve světě a použít anointing past. Normální cauldron do světa a anointing past. A teď crafting bench, takhle získám anointing pastu. Potřebuji Belladonna seed, Mandrake seed, to mám, Water Artichoke mám a Snowbell seed. To asi pravděpodobně všecko mám. Ale zase musíme zpět, protože seedy mám, jednak mám tady nějaké, ale to asi ne, protože tady mám Belladonu jako takovou a to samé ten Mandrake. A ono to chce semínka. To ještě možná bude trošku složitější, když se podíváme takhle. Tak tady nemám ty náhodou zrovna, protože některé jsem házel sem. Cinder Pearl, OK, tady nejsou. Ale myslím si, že jsou tady v pořadači se semínkama kabinetu. A pomůžeme si takhle. Takže Mandrake. Ono je to tady podle abecedy, takže Mandrake tu nemám vůbec. OK. Pak taky Belladonna, kterou tu taky nemám. No tak to je super. A Water Artichoke, možná je mám všechny u políčka, ještě není, já je všechny někde mám, není to takový problém, takže Water Artichoke taky ne, a to Snowbell. Bela do nás by malo, měl jsem to dobře. Takže ještě Snowbell. Snow. Ten tu mám, semínka jedny. Tak aspoň Snowbell. A pro ostatní věci si zajdu, myslím si, že zde někde. Tady jsem s nimi totiž pracoval naposledy. Co mi to tu roste? Water artichoke například zrovna. A já bych si nerad vypotřeboval ty semínka rovnou. Ještě můžeme udělat takovou věc. Dáme snow. A dobrá finta, hele. Když tam dáte tady tu svislou čáru, tak můžete napsat větší seznam. Takže já chci ještě Belladonna a chci Artičok. Takže tady v téhle, teď mi to vysvítilo Snowbell a vysvítí mi to kterýkoliv z těch tří. Takže tady není nic z toho, jenom Snowbell tu mám. Tady mám
Water artičoky. Tím pádem tady nemám a tady už nic. Tady máme co? Grayflower, jasně. Takže já bych si tady tenhle ještě, no artičoku mám dost vlastně, ty jsem teďka zjistil. Takže budu potřebovat spíš ještě ty další věci. Ještě si to udělám místo, aspoň trochu z věcí, které se dají zatím dát bokem. Budiš. Tady jsem pěstoval houby, jsem se pokoušel, které potřebují tmu, takže jsem tady musel jít takhle za roh. A musel jsem to vymyslet, aby tady byla tma a tady byla tma, protože ty potřebují tmu, ale tady musí být zase světla. Teď je tu moc tmy, tady teďka ten potato cannot grow here, nemůže tady růst. Tak to bylo takové trošku divoké. Nakonec mi dal rovnou semínka tulák na houby, takže jsem si od něj vzal desítkové a už jsem to pak dál neřešil. Takže mám tyhle věci, já budu potřebovat, tím pádem zase budeme muset na ostrov pro ty další semínka, snowbell ještě. Ještě bych se podíval, asi jako recept, on musí být na normálním pořádku. Já bych si ještě rozpěstoval trošku, tady nebudu mít samozřejmě tyčky u sebe. Potřebuju si, protože chci těch semínek víc, takže bych si objednal kropsy, abych tam nějaké měl mít. A hele, Strange Whispers reveal secret to you. Tohle je ten warp z Towncraftu. Jo, tluče srdce, trošku se zatmívá a píšou se divné nápisy. Já mám u sebe tu hůlku, možná proto mi to dělá, teď nevím. Já chci, jo, si objednat ty kropy, jestli je tam mám. 7, tak aspoň. A chci taky nůžky, které se jmenují Clipper, abych si mohl namnožit. Takže tady máme mimochodem prázdno, takže tady můžu ten snowbell zasadit. Ještě konvičku jsem si mohl objednat, ale to je v zásadě jedno. Vytáhnu si kropy. Trošku to tu roz a co já budu vyrábět, jo, ano, eating past, to je vlastně, já budu potřebovat těch semínek asi ještě víc. Uvidíme, dáme tady všude, kde se dá, na hlínu tyčky. A mám někde teďka ty nůžky. Mohl bych si objednat rovnou, to se jmenuje bone meal. 20, dobře. Kritický nedostatek místa. A trošku pomůžu tomu snowbellovi a těmi klipry ho nastříhám, dokud to jde. To mi hodilo 7 icy needle clippings, které můžu s nějakou pravděpodobností rozesadit, vybonemealovat. Ještě tak a zase nastříhat, než se to zmenší úplně na nula, pokud už to stříhat nejde. Tak a tak. Mám jich zase 28, kteréž to můžu s nějakou pravděpodobností rozesadit. Ta pravděpodobnost je tím vyšší, čím vyšší čísla mají ty rostlinky. Když to stříháte z 10, 10, 10, tak ty se pak chytají skoro všechny hezky. No a teď to můžu vyflagat. Všecko. A získat z toho všeho spousty semínek, které ovšem nemám kam dát, takže si, jo, tady mi skočili do druhého báru, dobře, a tady taky ještě to je von snowbell, ok, tak ještě mi zbyly, jednak tu mám ještě kropsy, tak to tu zase ještě posázím a použiju ty nastříhané klipy ještě, protože co s ní má. Tak, no a to tež si jdu ještě udělat, protože ještě potřebuji beladonu a ten, víte co, beladonu a mandrake, které mám na ostrově, tam je sklízí harvester. Takže stejný princip, rozstřihám si je nůžkama, rozmnožím si je mezi tyčky a získám z nich takhle semínka. Mám semínka, mám jich
nejméně 12, takže 12 bych z toho měl vykraftit a jestli si to pamatuju, tak to bych mohl i u sebe, záleží na pořadí. Belladonna, Mandrake, Water, Snowbell. Zkusíme to schválně nějak třeba jinak. Mandrake, Belladonna, Snowbell, Water, jo, je to jedno. Hodí mi to anointing past paste. Takže teoreticky 12, že bych jich všech 12, nic si nenechám jako rezervu, nechám si radši po jednom, kdyby mi to bylo málo. Takže 1, 2. Aha. Takže Lexon efekt, že mám recepty, které jsou příliš easy. To není skutečný systém, jak se to vyrábí. Tohle dělá, ještě pořád to dělá teda. Tohle dělá tenhle pack, když se špatně načtou recepty, zvláště právě u té magie to je, nebo zatím jenom u té magie jsem to viděl, viděl jsem to u Lexona a je třeba kvůli tomu restartovat klienta. Tenhle recept, který mi to ukazuje, je totiž normální, neexpertový a ono to nedovolí vytáhnout v takovém situaci, si myslím. Takže uvidíme, restartnu a uvidíme. Stačí teda jenom opravdu relog, není třeba ani zavírat klienta. A v knížce je sice pořád Anointing Paste takto, takže pozor, vyčerácké knížky se neaktualizují podle expert módu, ale v samotném NEI už teďka je recept, jak má být složitý totiž. Takže semínka jsou stejné, ale ještě to chce Mystical Cyan Petal a lahvičku vody. A je tu vidět, že, to je, že na pořadí těch semínek nezáleží. Belladonna, Water, Mandrake, Snowbell, lahvička a něco takového. Jo, no hurá. Akorát jo, to bude pakárna s lahvičkama, jasně. Uf. Máme tady kaldron, dělal jsem si jich vícero. Já nevím, jak dlouhé to udělám dneska, možná skončíme už tady u toho. Takže paste. Hurá, mám kaldrona. Mám kaldrona, vyčeráckého kaldrona. Potřeboval jsem ho kvůli oltáři. Kterýž to potřeboval tenhle oltář a já jsem na to potřeboval ten Rowan. A na Rowan jsem potřeboval právě ten Mutandis, kvůli kterého potřebuju kaldron. Už mi to dochází. Knížku o tom mám tady dole, že jo? Knížku dole, to je anabáze. Knížku dole mám zde, v Herbology se dočtu, že jo, ne Herbology. Herbology se dočtu jenom, že potřebuju teda tady mám Rowan a že prostě potřebuju Mutandis. Takže tady se dočtu, že Mutandis vyrobím, když do kaldronu hodím Exhale, Mandrake Root a vejce. Takže pojďme nahoru. To všechno mám, když tak, to si objednám ze systému, kdyby bylo třeba. Takže jdeme zpátky do vyčerácké sekce. Tady nebudu snad nic potřebovat, běž dolů. Takže uděláme si kaldron. Tam je zatím voda. Aha, já to budu muset vymyslet. Já nevím teďka, do jaké vzdálenosti to hoří věci. Řekněme, že bych kaldron dal třeba tady. Vezmu si sekýrku a udělám si tu prostor kolem, aby mi to nechytlo, protože pod tím kaldronem bude třeba zapálit oheň určitě. Jak to udělám? Jo. Tohle to zapálím. K tomu tu máme flintíka. Hoříme. Uvidíme, co na toto dřevo. Tak. A vodu mám. Otázka, jestli se dá do kaldronu použít fluivek. Protože, jo, dá. Cool. Tři nebo kolik jich tam vejde. Zasyčelo. Začalo to bublat. Tak jo, takže kaldroní, to můžu zase vrátit. A kdybych si chtěl vyrobit smeltery,
Takže co to tam naházíme? My chceme mutandis, jo, už tam byl, škoda. Takže mutandisák, mandrake, exhale, vejce. Jo, a 6 mutandisů, aha, tak to bude asi dost klidu. Takže si to mandrake a vejce. Tady je ten exhale. A zkusíme, to se tam asi háže, protože to je magický mod. Mandrake, vejce, exhale. Zum, zatočíme, ještě furt to vaří podle mě, ještě furt. Bublá to bublá, hotovo a vhodilo to po mně, který mi to nemá kam dát. Kobl zahodíme zatím, pošlu věci zase zpátky, jako například tyhle kousky a nůžky. A voda je pryč, jo, to šlo takhle rychle. OK, tak ještě dáme jednu várku. Jo, já si musím vytáhnout i tu vodu, abych mohl používat fluivek. Tentokrát si ho teda nechám a ještě dáme jednoho mandrejka, jedno vejce, jeden exhale. Vejce to asi vytáhlo, či co? To bude teď mít nějaké špatné výsledky určitě. Bouchne to, otráví mě to. Když mám všeho 8, tak snad ne. OK, takže mám 12 mutandisů. Tak si jdeme něco mutnout. Tady to mezi tím zhoří, uvidíme. Doufejme, že ne. takže co si zmutuju? Jdu zpátky tady. A stejně jako jsem teda postupoval předtím, zkusíme to se samplingem. Mutanďák. Máme Alder. Alder se hodí, ten chci. Ten se bude hodit, když tak později. Ten tam taky byl. Máme Jungle, Fern, Birch, Rowan. Super, tak to šlo rychle. Něco ještě zase musím vyhodit, takže třeba takhle. Tudíž teď si budu množit Rowan a Adler a tak dále, Bone Meal například. Nemám náhodou zrovna tady, někde nemám. A do příště se vybavím těmi saplingy a budeme pokračovat. Myslím, že jsme docela pokročili. Tak se mějte.